A dámy a pánové, naším dalším hostem je Raimi Brito. Raimi Brito pochází z Itálie, že jo? Ne z Třebíči. Ne z Třebíče. Mluví česky, jak vidíte. Neříkejte Třebíči, protože to zní divně trošku. Já vím. Tam stačí málo a je to sprostěrná. Třebíče. Jo, tak dobře, Třebíče. Protože byste mohli jít do Třebíči, to nejde. Jo, já mám maličkost vína z Itálie. Pro mě? No tak, já jsem si myslel právě, že si to dáme všichni. Vy si buďte se svým štěstím, já si vezmu víno. Asi to moc nejde. No, nejde, tady dostávám dárky jenom já. Já rozumím. Příště možná. Děkuju, to je krásný. A je to italský. Je to italský. No tak to je krása. No, ale měl bych říct, že Raimi, říkám správně Raimi. Ano, ano. Raimi dělá teda kromě jiných věcí taky videa, takový vtipný videa s češtinou. Vlastně na všech sociálních sítích, že jo? Ano. Ale jak jste se dostal do Česka? No, zložitý. Chtěl jsem tady studovat kinematografii ve FAMě. Pak FAMu. Ve FAMu, ve FAMě, nebo... Můžete říkat na FAMě, já to přeložím. Dobře. FAMu. To jsem si říkal, jestli bude překládat. Ne, mě baví jako... překládat. Jo, no. Tak super. Ale já můžu překládat takový lidi, jako jste vy, který vlastně, který umějí česky a já doplňuji koncovky. Dobře, díky. No, pak jsem narazil na přítela, co jsme spolu 8 let, máme dítě na pěstounské péči, tak jako... Jste se tady usadil. A co tady děláte, když tady něco děláte? Jako tady vůbec nevím. Tohle je dost těžký díle. Jako normální hostu nebyl a... To jste čekali na mě, ne? Ten se ptal pořád Jiří, jestli je to vážně a nevážně. No tak dobře, no, já myslel pracovně jako. No jasně, já jsem momentálně průvodce v Terezíně, momentálně už dělám tam 5 let. Protože vy umíte? Já umím italsky, španělsky, anglicky. A česky. No tak dobře, už jako... mluvíte česky. No tady teď mluvíte jo, česky, jo, dobře. Jako řekneme, jo. Já jsem dal italskou matonku tady. Jo. To jsem koukal, díky moc. Jako výraz přízně. No jasně, jasně, to je logický. No, ale takže v Terezíně provádíte, protože umíte samozřejmě ty světové jazyky čtyři, mm-hmm. To je krásný. A k tomu jste si teďko našel tuhle novou zábavu na těch sociálních sítích, která je velmi oblíbená, že jo? Nebo tam to sleduje plno lidí. Doufejme, jako to no. Je to taky pro mě trošku divný, protože jsem nikdy nečekal, že to bude takový... Úspěšný, ano. Jsme dneska zvali sami úspěšný. Ale prostě... Když se vracejí slzy, nelekejte se. Pohodě. Ale prostě, opravdu. Ona je tak šťastná, že neví, co s tím. Ale, no, vůbec jsem nečekal, že takhle to bude úspěch prostě, no. No že a tak to je krásný. Jo, jo. A mě zajímá, jak jste se rozhodl učit česky, že jo? Tak tady dneska byste se rozuměl docela no, dobře anglicky. Jediná, na začátek prostě to byl tak pár slov, co každý Čech se musí naučit, je prostě, lidi, já se koukám na lidi a se smíju, já mám nějaký divný tvář asi. Prostě... Pani Simono, kdybyste ho nechala... Jo, teďka jsem si všiml. Nebo na vás hltá očima a... Ne, protože jsme si povídali, že kdybych dělal nějakou chybu, že mi mě upravila, proto. Nebo na vás sleduje tak no, upědlivě, že to může vás až rozhodit, že jo, potom. Prostě věc, která každý člověk musí naučit cizinec, je, že nemám peníze, nemám práci a to je všechno. Ano. To byl začátek, ano. A pak prostě, jestli jako jsme v České republice, tak prostě mluvíme česky, že jo? Tak prostě to bylo moje nucení, proč se musím naučit česky, jestli tady si žít. Když tady prostě, chci žít, tak to musím no, mě jasně, jak pan Okamura, jasně, tak prostě jak žije dlouho. A Okamura už mluví chvílema dobře. Že jo?
to bych chtěla mluvit jako on. No, no, no. Ne, ne jako on úplně, takhle, ale... ne, ten obsah jako, ale... No to... On mě bude šikanovat teďka ve vládě, ne? Bude, no tak bude, ale on není z Brna aspoň, no, ale... No. Počkejte, a tak vy teda žijete s partnerem v Praze? V Kostelci nad Labem. Taková malá díra z Věta. Já bym ale krásná díra z Věta. Krásný, no. Kostelec nad Labem. No a jezdíte občas do Itálie teda? Ano. A tam pocházíte odkud? Z Milána. Z Milána? Uh-huh. A příbuzný nějaký jezdí sem za vámi taky? Jasně, nebo z rodiny? Jinka, jo. A bíčka občas. No, už je stará, tak moc nelítá, ale jako jo. Zastaví se někdy. Tady, jo. No a co tomu říkali, když zjistili, že zůstanete tady? Tak to bylo takový překvapení, ne? Tragédie. No to... můj jediný syn do Česka, tam mi no. Budu krást, budu prodávat ledviny, nikdy na Ukrajině. Když jsi mi říkal, že přijde Čech a on bude nějaký Rumunec a tě bude vzít do Rumunsku prodávat. Bacha na to, jako, no. Co tam provádí ti lidi. Lidi, no. No, oni mají takový pověd. Jako ty lidi, když řeknu, žiju v Praze, je v Československu. No a druhá věc je, že když máte ty příbuzný v Itálii nebo něco, tak když jedete odsud tam, tak jste tam jak dlouho? Třeba 5 dnů, jako... Jo, já myslím, že tam nejedete třeba na půl roku nebo tak. Ne. Doma je tady. Doma je tady? Ano. No. Vždycky je to divný se vrátit to do... No Miláno a Kostelec je to jako... No to co je to stejný? To je štreka. Úplně to stejný. Ale chápu to, proč ne? Jo, no, ale... No, povídat. No, ale byly tady nějaká věc, která vás šokovala, když jste tady jako přišel, taková... Nemyslím... Pro mě všechno. Všechno? Jak to? No, je to úplně jiný svět, jiná logika, úplně jiný. Všechno vás šokovalo, jo? No, bych řekl, jo, jako, že jsem dorazil poprvé v Praze, jsem čekal Stalin a Gottwald, no, to je jedno. Ano, tady to máme. Mimochodem, ale prostě, a pak nejedno, prostě ty známý americký fast food a tak dále, tak jsem říkal, že prostě v Itálii žijeme úplně jako 100 let zpátky, tak to bylo pro mě jako podívu, že prostě Česko je tak jako dál. Než jste si myslel. Než jsem si myslel, no, protože jako my se naučíme ve škole, že v Itálii, ale málo se ví. Málo se ví, jo, no tak, že člověk to má, jako ty staré informace, to jsou no, ty jasně. Zaostalý socialistický země takhle a tak to dále. Je, no tak bychom nás předběhli naštěstí, takže teda... teda myslím Itali jako. Ale Češi mají Itálii ohromně rádi a mají k ní moc dobrý vztah a já taky, a protože taky. Nám je blízká právě tím dobrým jídlem a samozřejmě moře, teplo a Italové, temperament český ženy někdy jaksi neodolají. Co tomu říkáte, tomu italskému systému těch námluv? Ten, ty české ženy, úplně ten Ital umí při těch námluvách udělat ohromný představení, že jo? Jakože nějaká jako... No, že se dvoří jako velkolepě. Dobře, ale lapí jenom ty blbí. Já si myslím, že takový... Oni jsou vzdělaní většinou, ty, co tady sem jezdí. Hele, vy to znáte, Střepíče. To já ne, třeba. Já jsem teď v Itálii. Ne, tak... Ne, ale jako pro mě ta italština je taková dětská jako řeč. Italština. No je. To je krásná. Jako, z latiny, to je krásná. Krásná řeč je ta. Takový mrtvý jazyk, no. Mrtvý jazyk? A čeština je živoučka? No jasně, se to používá všude. Jo. Třeba řeknu na letišti, když nastupuješ do letadla, ano. Cizinec, a řekneš good morning. Ano. Je to... Nice fly, že jo? Jo. A přijde Čech, dobrý den, je, kam jedete, kam lítáte, šťastnou cestu, že jo. Tak je to ta čeština, si myslím, že to pomůže. No my držíme pohromadě. No jasně, to logicky. No ty už odleď domů, kam letíte. Do Egypta, jo, tam jsem byl. Jo, tam jsem byl, tam bude krásně, no. Jo, tak to máte pravdu, v tom ta čeština výrazně asi změní ty dojmy a oni to asi kvitujou s povděkem, že mluvíte česky, nebo že se aspoň snažíte mluvit česky, ne? No já takhle, já jsem prostě pochopil, že prostě je opravdu, jestli člověk chce tady žít, tak ano. Prostě ta řeč musí mluvit. No to jo, ale že myslím, že to lidi od vás přijímají s povděkem, když vidí, jo, takhle, že jste cizinec. Nebo že jim je to sympatický.
Záleží. Jo. Záleží ten kdo o kdo. Věk. Věk. Ona by měla sedět až tam. Ne, tak on, my jsme spolu hovořili, on mě poprosil, že a zrovna jsme konkrétně mluvili o tomto slově. O kterým? No, vděk. Jste probíhali. No, vděk, vděk, jo. Vděk, on chtěl vám... On myslel věk a vy jste myslela vděk. Ne, to ne, to ne, to ne, to ne. On s váma mluvil o věku hned, jak vás viděla. Jste mu řekla vděk, že je u nás taková ústřední vlastnost. Ne, ne, on chtěl vám říct, jak je vděčný, že je tu s vámi. No to já jsem mu taky vděčný. A proto se ptal na to slovo vděk. A to jsem mu vysvětlovala. Aha. Jo, to bylo ono, to slovo, jo. Já jsem to natočil, to vysvětlo světa. Ne, co bylo? Čest, čest, že to je velký čest. Tak... Že to je velký čest. No, no, no. No, čest není vděk. No, ne. A jak jste to vysvětlila, ten vděk, paní Simono? Já jsem to nevysvětlovala. Nevysvětlovala. On to jenom tak blábolil a já jsem řekla, když... No. Když je někdo jakoby vděčný, což mu nešlo vyslovit, tak to je ten vděk. Vděk, to je ten vděk. Vidíte, že my jsme už daleko přátelštější než... Pořád nevím, co to znamená, ale dobrý. Ale řekneme vděk, ano. Vděk, no tak hlavní je, že jste měli tu přípravku vzadu na to. S češtinu, ano. No a já jsem strašně nechtěla být sama. Už jsem se trošku, už jako trošku... Ne, mě pozvala, tak jsme tam bavili, bylo hezký. A teď jsem viděla, že i on jako má trošku trému a tak dále, tak jsem ho hned posuvala do té své šatny. Jo? A vyprávěli jsme si. Proto to tady dneska je jak v ordinaci. A on cítí ke mně ten vděk. Takže vlastně se povedla unikátní věc, to, že jste tady jedno, a hlavní vděk máte, že jste vedle paní Simony Pekový, která vás pozvala do šatny a máte jí být za co vděčný. To je docela vážný, Jiří. Zrovna jsem to chtěl říct, že to dneska máte vážně těžký. No, a vy umíte špagety? Spagety. Spagety, mám říkat spagety, jo? Mám říkat, se mnou, jo. No, jako, já bych si dal spagety, jako... To mám... Perfektní. Ne, ale umíte je vařit? Ano, ano. Umí každý Ital, že jo? Musí. Musí. Je, ale jen on mě vyprávil, že v něm je kus indiána. Je to tak? My tak už budeme spát. Raj mi, Brito! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle bez zábradlí, anebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.